Město Litoměřice bude ve dnech 25. a 26. listopadu hostit mezinárodní vědeckou konferenci s názvem Svět práce 2020 až 2030. Konference proběhne v Litoměřickém hradu a během 2 dnů se na ní vystřídá celá řada odborníků z České republiky i ze zahraničí. Konference je vhodná pro všechny, které zajímá svět práce, tedy zaměstnavatele, zaměstnance i studenty a čerstvé absolventy škol. Přineseme data z trhu práce z Čech i zahraničí, přineseme spoustu inspirace, praxe a zkušeností. Podíváme se na svět práce z různých úhlů pohledu napříč celým zaměstnavatelským spektrem. Budou tam zástupci startupů, freelancerů, korporátů českých i zahraničních, ale i studentů, neziskovek a různých iniciativ. Zazní tam témata, která jsou skloňována ve všech pádech v současné době a my si myslíme, že už nejsou teorií, ale že jsou v podstatě praxí. Budeme tam mluvit o Tyrkisových organizacích, budeme mluvit o pohledu zaměstnavatelů na kvalitu života a zdraví jejich lidí. Budeme mluvit o brandingu, to znamená vytváření značky zaměstnavatele, tvorba komunity a spousta dalších zajímavých témat ze světa práce. Konferenci pořádá Vysoká škola aplikované psychologie v Terezíně. Ta přispěje mimo jiné také poznatky a výzkumy na téma COVID versus trh práce a vedení lidí. Na toto téma během koronavirové epidemie realizovala celou řadu výzkumů. Jejich výsledky teď představí veřejnosti. My jsme vysoká škola aplikované psychologie, takže pro nás je právě důležité to propojení, to sdílení vlastně těch výzkumů veřejnosti, ale i naopak budou tam potom ty kulaté stoly a vlastně ta praktická část, takže tam zase se těšíme, že bude příležitost i k nějakému sdílení zkušeností a zase načerpání té inspirace, co je aktuální pro lidi s firem, aby jsme viděli, kam se třeba dál směřovat tu naši pozornost. Celá konference bude přenášena živě online. Podrobnosti a seznam přednášejících najdete už teď na www.konference.vsaps.cz. Cílem konference, motem konference je, že společně tvoříme svět práce. Svět, kde se dobře pracuje a žije, tak ho přijďte tvořit s námi. Těšíme se. Spolupořadatelem konference je také město Litoměřice.